už na bránu táhnou. Ondro, po 4 letech vítězství v Brně, myslím si, že vy si taky pamatujete to první a vlastně v podstatě poslední vítězství. Jaké to bylo po tak dlouhé době se tady radovat? Tak je to příjemné, samozřejmě každá výhra se cení, obzvlášť tady na Kometě, kde se hraje hodně těžko. Nevím, no jestli musíme vždycky vyhrávat takové těžké zápasy, víc teď nebo Třinec a pak třeba ty lehčí asi nějak možná podceníme a prohráváme pak doma třeba. No. To vítězství vlastně bylo po vaší vítězné brance. Jak to celé se seběhlo, ta akce? Tak tam nějak se to odrazilo Grudovi, nebo to někdo nahrál, my jsme se vykřižovali na modré čáře, ti jejich beci si na špatně rozebrali a Ruda to vystřelil víceméně jenom tak na beton a ke mně se to odrazilo a já jsem si to koupil a backendem vlastně do prázdné brány, no ale ještě jsem, už to je asi 10 nebo několik zápasů, to jsem nedal gol, takže málem to tam nedojelo ten puk, takže jsem to tlačil těma očima a díky bohu tam spadlo. Z tribuny to vypadalo, že výkon celého týmu gradoval postupem času vlastně v té třetí třetině a třígolová třetí třetina je toho důkazem. Čím to bylo, že jste v té poslední třetině tak přetlačili Kometu? Tak hráli jsme na 4-5 celý zápas víceméně až na ty oslabení, kterých bylo hodně dneska. Přesilovky vlastně jsme měli asi jenom 3, takže hráli jsme víceméně na 4-5 a oni už myslím točili pak jenom 3, takže díky tomu asi jsme měli více sil a pak nám pomohl samozřejmě ten kontaktní gól na 1-1 a potom už od té doby byla jenom otázka času si myslím, než jsme dali ten vítězný gól. Znovu se potvrdilo, že se vám daří venku. Teď vás čeká třetí zápas před pauzou na Slavii, takže jednoznačně 3 body asi, co? No tak kdybychom tam jeli s něčím jiným, tak tam ani nemusíme jezdit, takže jednoznačně musíme vyhrát. Díky, Agatu. Takže Jirko, oslava 1000. zápasu, 3 bodová v Brně po 4 letech, jaké to jsou pocity? Tak pocity jsou krásný, co víc si přát. Vyhráli jsme tady po strašné době a když to pro mě bylo to jubileum, takže pocity opravdu nádherný. Cítíte se na tu 1000? No tak jakdy, někdy jo, někdy ne. Po těch porážkách je to horší, ale potom, když se povede takovýhle zápas, tak zítra se bude stávat určitě dobře. Takže zítra po druhém zápase? Přesně tak. Chtělo by se říct, že jste zase jakoby prohrávali o jeden gól, ale zvládli jste to otočit 3 góly v Brně ve třetí třetině. Kde byl klíč k tomu otočení toho zápasu? Tak já si myslím, že jsme nehráli špatně od začátku, sice dopředu to bylo z toho začátku jaký jalovější, ale říkali jsme si, že musíme vydržet v tom nasazení a být trpěliví, že ty šance přijdou a ty nakonec přišly a proměnili jsme je a to nám pomohlo k tomu vítězství. Jak moc důležité bylo, že jste neinkasovali druhý gol, třeba ta akce Brendla, kdy ujel, rozhodovalo to vlastně video, to mohlo být docela důležité? Tak bylo to důležité, soupeř tam měl několik vyložených šancí, ale Dan to všechno pochytal a ten závěr dopadl tak, jak dopadl. No. Jaké to bylo si zakřičet vítězný pokřik tady v Brně po tak dlouhé době? Tak krásný pocit, ono je to vždycky hezký a tady je to umocněný tím, že jsme tady opravdu dlouho nevyhráli a Brno, strašně těžký soupeř, takže ohromná spokojenost. Děkuju, gratuluju.